No teď k tomu klikneme a jdeme rozdělat oheň. Kdysi dávno jsem udělal toto hudební video z Green Hell, zrecenzoval samotnou hru ve VR a udělal porovnávající video. Jak jste asi poznali, tak Green Hell se řadí k mým oblíbeným hrám, přesto je tady ještě jedna verze, kterou vyzkouším až dnes. Je to ta ProQuest a zahrajete si ji přímo v něm. Ovládání je trochu jiné, než na které jsem byl zvyklý. Neházíte tu věci na stůl, kde je spojíte dohromady. Musíte provést skutečnou interakci s předměty, zabouchávat klacky do země sekerou, přistavit přístřešku a podobně. Imerse je větší, grafika horší. Přesto dnes bych vám rád ukázal své putování, které zakončíme tím, že se doslova sjedeme. Ale nepředbíhejme událostem, všechno hezky po pořadě a pro ty, kdo rádi přeskakují, jsou tu časové stopy. Ještě bych chtěl říct, že kdo chce, může na mých stránkách uplatnit 25% slevu na quest verzi této hry, po případě si tam najít tu, která ho zaujme víc. Vítejte u nového videa, ve kterém bych rád ukázal survival hru Green Hell, která je speciálně pro Quest. Já jsem hrál Steam verzi, respektive VR verzi na Steamu, ale tato se mírně liší, takže pojďme se na ní podívat. Já tady zapnu ještě nahrávání za 3, 2, 1 teď, abyste viděli, jak to bude vypadat v praxi, když budu tu hru hrát, jak se ovládá, protože ta imerse je úžasná a líbí se mi, jaký byl Green Hell ve VR na Steamu. A jsem zvědavý, jak se bude lišit tato verze, protože měla by se lišit ovládáním, že nebudeme muset dát věci na stůl, ale budeme je craftit přímo v rukou, takže myslím si, že by to mohlo být fakt skvělé a jsem na to zvědavý. Obtížnost. Já zvolím procházku parkem. Klidný režim bez nepřátelských útoků, do nebezpečí se můžu dostat sám. Nebo vítej v džungli. Já jsem to původně hrál na vítej v džungli. Ale teďka už si tu hru chci víc užít, takže možná dám jenom procházku parkem. Spousta mě teďka asi nebude mít ráda za tu jednoduchou obtížnost, ale fakt já si to chci teďka jenom tak nějak projít celou tu hru, protože už jsem ji jednou dohrál. A v tom VR jsem zvědavý, jaké to teďka bude na tom questu. Hey, I made it. Tak, zvládli jsme to, tam je naše žena. Je všechno v pořádku? Jo, můžeš nahoru. Víš, že máš vysílačku, že jo? Jasně, takže ji vezmeme. A můžeš nahoru. Takže tak to vyberete dialog, podržíte prst a je to. Pojď nahoru. Hele, jdi napřed, já musím najít něco v baťohu. Vsadím se, že si chceš ještě schrupnout, znám tě až moc dobře, anebo co přesně, vybavení už by mělo být v táboře. Jsem neviděl, že jsem to potvrdil teďka dobře. Tak to poznáš, že přijde čas. Chce to trpělivost. No, dobře. Takže mě dohoníš, jo? Cesta vede k tamtomu kanionu. Tam tomu někde. Kanionu. Najdi tábor. Tak jo, jestli se dobře pamatuju, protože pro mě to není až tak dlouhá doba, co jsem hrál Green Hell, tak tady bychom měli potkat nějakého leguána. A myslím, že to bude i šplhání po nějaké, ne liáně, ale po nějakém laně. Tak můžeme se podívat. A tady je ten leguan, jak jsem říkal. A už před námi zdrhá. Já musím říct, že to ve virtuální realitě vypadá moc dobře. Na tom Questu 3. Zajímalo by mě, jak vypadá tedy ta PSVR 2 verze. Protože tu hodně hráčů hejtilo za tu grafiku. Že to spíš vypadá jak tady ta Quest verze. Ale já nevím, jestli vyšla nějaká aktualizace na Quest 3. Ale musím říct, že to jako vypadá dobře. Já jak jsem hrál PC VR verzi na GTX 1080, tak jsem takových detailů ani nedosáhl. Na RTX 3080 už to bylo lepší. Nicméně optimalizace té hry nebyla zpočátku nejlepší, ale to se vše změnilo. Takže tady můžu buď jako pravým thumbstickem si dřepnout, anebo to udělám fakt jako fyzicky. Já rád ve VR-ku dělám všechno, co můžu, tak pomocí pohybu, pokud nehraju nějakou ukecanou RPG hru, jako třeba Fallout, ten hraju teďka v sedě, tu čtverku, ale tady si myslím, že to chození je fajn. A taky prostě jste na ostrově, myslím si, že toto by měl každý mikýř si zkusit ve virtuální realitě, pokud má rád právě ten survival. Tady další leguán a zkusíme vzít už první ovoce. Tady jsou banány, takže vezmete, máme baťoch, nemáme ještě, takže zkusíme ho sněst. Jo. To bychom měli, další se vezmeme do ruky, tady ti motýly a tak, vypadá to fakt hezky. Můžeme si vzít další banány.
Už máme dva, ale nemáme baťu, do kterého to dát, jestli se nepletu. No, v té vysílačce něco můžeme říct, koukám, máme tady. Tak, přivázala si loď? Když mám banán, tak nemůžu potvrzovat, ne. Takže takhle. Oh, have you tied down the boat? Jake, vím, že to za těchto okolností může znít hloupě, ale jsem ráda, že jsme se sem vrátili. Teďka tu bylo hodně ruchu, já ověřím tu audio, jestli fakt je propsaná ta hlasitost, že má být nižší. Vy jste mě prostě slyšeli. Ale asi jo. Tak jo, já vím, je tady nádherně, ale stejně... Stejně, nemůžeme zapomenout na to, proč jsme vůbec tady. Já vím, ale jakmile se usadíme, vyrazíme a tak dál a tak dál. Já tady přes ten potok nebo přes tu vodu neslyším, co říká, takže jdeme pryč. A tady je náš tábor. Máme zavolat Mie. A jaký dialog bude? Ještě, že mám po ruce antropologa, doktora Higginsy. Ano, jsme v roli doktora Higginse, který způsobil doslova apokalypsu, ale nepředbíhejme. Fajn, našel jsem tábor. Je všechno v pořádku? A tábor vypadá úžasně, postavili nám stan, vypadá to, že je všechno připravené. Toto? Spacious interior. Luxurious cots. Nic moc extra. Jo, a špinavá podlaha. Mrkneme tady dovnitř. Ne, nemrkneme dovnitř. To půjde až v pozdější části hry. Perfecto. Tak. A přichází den druhý. No, tak to je všechno. Jsme oficiálně na stěhování. Víš, co to znamená, že jo? A tady už je naše žena. Je to ale opravdu ona? Nebo jenom smutnění našich hrozných iluzí, protože tady jediné, co děláme, tak je to, že požíváme ayahuasku. Minimálně, kdo hrál Green Hell, tak ví, že to je to, co tady děláte většinu času. Tak jo, máme pozbírat dřeva, uděláme si romantický večer s fazulemi, tak jak to máme nejradši, a vezmeme si tady mačetu. Tak, zápisník je pro tebe důležitým zdrojem informací. V zápisníku najdeš všechny předpisy, plány a postup příběhové lince. Sáhni pro něj. Tak, jak to známe z každých survival her, jako byly třeba The Walking Dead, Saints and Sinners, nebo i v The Forest, tak tady máte deník, který si vezmete. Řeknu, co chci stavět. A bude to tábořiště. Lásko, nemůžu najít pár tašek. Určitě si vzal všechno? Tak jasně. Ale ano, známe to i z reálného života, že někdy na něco zapomeneme, takže. Tak chybí ti něco? Ještě to nevím jistě, ale přijde mi to tak. Já vím, co jí bude chybět. A je to něco, co nahradíme něčím jiným tady v přírodě, takže. Polož na poluprůhledné ohniště pár větví, víc informací najdeš ve svém zápisníku. Mrkne za zápisníka, co chceme, malý klacek 3x a klacek 4x, klasický. Takže jdeme na to, třeba tento menší stromek jsem si vyhlédl. Máme tu aj ikonu. O, oh, to jsem teda rychle zneškodnil. O, oh, wow, mě tady nebudou mít rádi, nicméně. Tady si upneme mačetu, tady máme druhou u levé ruky, klacek 1. A já nevím, jak se ty věci dávají do baťohu. Máme vůbec baťoch, nebo to tady budu se teďka nosit? Protože já si úplně ten tutoriál nepamatuji, ale samozřejmě můžete v této hře pak používat baťoch. Teď jsme možná tlačeni do toho, abychom to teda udělali normálně. Rukama to tam dotáhnu. Jeden klacek, druhý klacek. Tady a tady. To by bylo. A teďka ty menší, takže... Jak uděláte ty menší? Úplně jednoduše. Vezmete si toto mačetu a takto hezky v ruce, velmi bezpečně si uděláte menší klacíky. Máme tady jeden. Ale musím říct, že to ovládání je dobré. Hodně to v tom questu i baví.
Tady ty malé klacky dáme. Tuším, že 4, takže raz a dva. Tam ano, jsou šedé už jenom dva, takže vezmeme jeden a druhý, takže z toho to udělám menší. Tady bezpečnost práce. Jsme jak drátěnka, ale zvládneme to. Takže jedna a... A počkej, to je velký klacek. Tak to jsem popletl. A četu si tady upevním. A klasický klacek je zde. Někdy se mi stane, že omylem vezmu tu mačetu, ale asi to bude skalibrovat to tělo, abych to neměl až tak nízko. Takže, máme položit trout do ohniště. Trout v tuto chvíli žádný u sebe nemáme, takže co uděláme? A půjdeme ho tady někde najít. Já jakožto známý křovák a zálesák jsem ani nevěděl, co je trout, protože jsem nikdy nebyl ve skautu a musel jsem si pak potupně googlit, co to vlastně je. V našem případě, když jsem hrál tu PCVR verzi, tak tu bylo tuším nějaké, jak se to jmenuje, nějaké hnízdo ptáku a to jsem použil jako trout na zapálení. Nicméně, jo, toto je ono. Takže tady bereme, myslím si, že to teda bylo nějaké ptačí hnízdo, nevím, možná se pletu. Tak, ohniště můžeš podpalit pomocí pazourku a něčeho ostrého. Pazourek získáš z velkých kamenů. Pokud chceš zjistit, jak pazourek získat, otevři zápisník. Otevíráme zápisník a podíváme se tady na základy. Počkat, toto jsou zbraně. Toto jsou úkoly, podpal ohniště. Účinky špína, ano. Jedení špinavýma rukama může vést k pozření parazitů. Známá léčba, tělo umyješ vodou, ano. Nicméně musíte používat tady pitnou vodu, když budete chtít něco pít. Takže nejlepší je dešťovka, najít kokos, snad najdu brzy pak kokos, protože bez kokosů jsem tady marný. No, ale to rozdělání toho ohně, nevím proč, tady nevidím. Ono se i stránkuje samozřejmě. Tady třeba, vidíte, nemám prozkoumané ještě, co dělají ty rostliny, to uvidíme, až je pozřu. Stejně jako je tu otrava jídlem. Jo, jsou to věci, které prostě kdo hrál tu non-VR verzi, tak je s nimi už jako seznámen. A tady je pazourek. Uhoď velký kamen jedenkrát, dobře. Takže tak, vytvoříme pazourek. Velký kámen, ano, to je velký kámen. To je mačeta. A máme pazourek, to vypadá. No a teď k tomu klekneme a jdeme rozdělat oheň. Yes, já jsem křovák teda, jak vyšitý. A tady jsou papoušci, které časem můžete i jíst, ale nepředbíhejme. Takže pazourek máme zavolat Mie, takže bereme vysílačku. A Mio, oheň hoří. Oh, Mia, the fire is burning. Coming, give me a minute. Tak hned je tam, máme jí dát chvilku. How do you do it? Jak jsi to udělala? Cože? Působíš tak klidně. Jsem klidná. Nevím, jak to mám vysvětlit, ale cítím se tady kupodivu bezpečněji než tam. Já ti nevím, jaguáři, jedovatí pavouci a hadi. O štírech ani nemluvě. Obyčejný mravenčí kousanec příšerně bolí. To moc dobře vím, ale stejně. Máme šanci něco dosáhnout. Něco změnit. Doma jsme nemohli dělat nic jiného, než bezmocně čekat. Já dávám přednost divočině. Máš pravdu. Vidím to nadějně. Jestli najdeme odpovědi, sakra, bude to tady. Tentokrát musíme dávat pozor i na ty nejmenší detaily. Posledně jsem musel něco přehlédnout. Otázka je, pokolikrát už to Higgins zažívá, samozřejmě, že jo. Posledně si to jen tak zvědně pozoroval, tentokrát máme konkrétní cíl. Nicméně mi to tvé setkání s Jabahuka dělá trochu starosti. Všechno bude v pořádku. Musím tam jít sama. Už jsme se přeci dohodli, že to jinak nejde. A navíc se zdá, že tě nemají v lásce. Proč to asi tak bude? Podle všeho nemají rádi cizince. Přijeli šipy i na vojenský vrtulník. Těžko se jim divit. Od té doby, co jsi vydal tu knížku, jsou pod palbou médií, vědců a doktorů. Světová zdravotnická organizace, WHO, založila zdravotnický tábor a nejspíš provádí výzkum, který porušil kmenová tabu.
Ale já je přesvědčím. Musím. No, den třetí. Uvidíme, jak se všechno nezvrtne tady, protože proč by se tady mělo něco pokazit, že jo? Prohledejte stán, tady si můžeme počíst něco o Skill Painted Warriors, což máme všechno anglicky, ale jsou to School Painted Warriors, ne Skill. Takže jsou to prostě lepkový počmárání válečníci. Můžeme se mrknout i zde a přečíst, pak už to budete mít česky, tak máte tady Liana duše, účinek psychedelických látek obvykle trvá několik hodin. Během této doby účastníci obřadu prožívají spirituální zjevení. Ayahuasca se má brát pouze v přítomnosti šamana, který slouží zároveň jako průvodce. A schválně, jak přeložili teda tady ty válečníky s namalovanou lebkou. Oh. Včera se na břehu řeky objevili záhadní pomalovaní válečníci, když jsme pluli kolem. Co jsou zač? Zdálo se, že naši přátelé Jabba Huka se o nich báli mluvit. No jasně, protože jsou to kanibalové, kteří nás tady jednoho dne zabijou, ale nebudu opět předbíhat, můžeme se přečíst tady, kdo jsou jebahukové. Jsou to lidé, kteří žijí hluboko vnitru a bla, bla, bla. Toto všechno jste měli čas si prostě zjistit během posledních let, kdy tato hra vyšla jako non-VR. Já myslím, že příběh netřeba už tady dál zmiňovat. A vyjdeme dál, samozřejmě máme tu diktafon. Někde bych tu měl mít hodinky od mý. Ano, to jsou oni, takže co se tu píše? Jsem ve vesnici, zavolej mi vysílačkou, až se zbudíš. Je tam pro tebe dáreček s láskou Mia, tak co to asi je? Budou to ty hodinky, nebo to bude něco jiného? Musím ji zavolat, ještě než ten dárek otevřu, dobře. Poděkujeme jí. Mia? A Mio? Hey, sleepyhead. Nadá, rozpače, konečně jsi vzhůru. Ty jsi už šla, proč jsi mě nevzbudila? A hnedka na první dobrou jí vynadáme. Víš, jak se nerada loučím. Jo. Proto bych měla být ve vesnici. Pamatuj, jestli uvidíš to tam, nechoď dál. Je to jasné varování. Jasné varování. Já vím, četla jsem tvou knížku. No, ale asi blbě. No, doufal jsem, že si spolu dáme snídaní. Jen si mě překvapila, nic víc. Haha, přiznej se. Myslel jsi, že jsem zapomněla, že máš narozeniny, co? No, tak to se pleteš. Já mám mimochodem teďka v neděli. Ano, v neděli budu mít narozeniny, už budu mít spoustu let, ale hodinky mi asi nikdo nedá, ale samozřejmě můžete mi dát super like a já si pak koupím hodinky, třeba takové, za ty peníze, takže dáme si to na levou ruku, vidíme, je pátek, což vůbec nesedí, ale můžeme to předstírat, 16. dubna, což taky nesedí, ale můžeme to předstírat, zavolej mi je. Přesně to jsem chtěl, dokonce je i na solární baterky, co víc si přát, jo. Akorát, že ty Apple Watch, co teďka mám na ruce, tak musím už dobíjet každý den, protože už jsou zkrátka staré. Nic, skener makroživin, zkontroluj si, jestli ti něco nechybí, jsme tady jen pár dnů, ale stres tě dokáže vyčerpat. To je pravda, ano. Na chytrých hodinkách najdeš spoustu informací dotykem, na jejich displeji měň zobrazení, dokud nenajdeš snímač makroelementů. Klik, klik. To jsou ty makroelementy, ne? To jsou ty makroelementy, ano. Předně ty můžeš skladovat v baťohu. Sáhni pro ně, tak konečně máme baťoh. A tady. Ty sloty jsou řešené jak v The Walking Dead Sensei Nersi, je to jiné, než v PC VR verzi, kde jste to měli jinak. To bylo v řádu, myslím, čtverečku dělané. Tady toto je už taková jedna z prvních zásadnějších změn oproti té verzi PC VR. Máme něco sněz, takže vezmeme tyčinku. Tady nám to i říká, je to ta červená věc, to jsou ty bílkoviny, to jsou tuky. A jo, myslím, že jsou to tuky, žluté jsou sacharidy, zelená je, nevím, no uvidíme. No, jsou tam sacharidy, tuky, bílkoviny a to, jo, něco z toho jsou bílkoviny a tak, a voda. Nebudu s tím zdržovat, zavolám zase Mie, dobře odpočatý a dobře nakrmený. Well rested and well fed. Výborně, tak ať ti to vydrží, potřebujeme, aby ten tvůj mozek podával špičkové výkony. Budu se snažit o něj pečovat. Už si je našla? Myslíme je bahuky. Sí, a podle očekávání nechtějí mluvit. Chovají se, jako bych tu nebyla. No protože tam třeba nejseš a seš jenom halucinací naší. Ale nebudeme předbíhat, což říkám už po někom krátce. Musíš přesvědčit, že jsi jedna z nich. Souhlasím.
Přijeme to jako správný postup. Budu spát na kraji vesnice a jistě jen to, co najdu. Takže třeba brouky, pavouky a prostě to, co najde. Takže hlavně buď opatrná, prosím. Jo? Ne, že tě budu muset zachraňovat, kdo ji už pokolikáte. Takže budu, ale jestli mám žít jako oni, nebudeme si moc povídat tak často. No to nebudeme si moc povídat tak často. Máš pravdu, technologie mi přijde podezřelá. Jo, fotky kradou duše. Kdyby se něco zvedlo, odjedu z vesnice a zavolám ti vysílačku. Jinak můžu předpokládat, že je všechno v pořádku a není třeba se strachovat. Dobře. Pojďme si dát nějaký cíl. Budu se věnovat popisu nových rostlinných druhů. Myslím, že jsem kolem viděla pár kusů. Viděla? Já jsem už viděl. Ta čeština občas tam nefunguje, to přechylování, a to nevadí. Takže se musíme vrátit a zkontrolovat korkovou vývězku zase v tom stanu. Takže jsem vůbec neměl pochodovat, zatímco jsme s ním mluvili. Tady je krab. No, mohl bych ho zabít. Ale proč bych to dělal? Nebo... Jo, jde to. Takže krabíka jsme vzali. A nebudu si rozdělávat ani oheň. Zkusím, jestli můžu ho sněst syrového. Jo, můžu. Takže bílkoviny byly dodány a korková vývězka je zde. Přečteme si, co se tu píše. Tabákové listy se skvěle hodí k léčení hmyzích štípanců, ale co ještě dokážou vyléčit? Tuhle rostlinu jsem viděla na severní straně tábora. Když vylezu na skálu, je jich tam spousta. Dobré místo pro začátek. Takže severní strana a blablabla, když vylezu na skálu. Tak klikneme, kde máme sever, protože Esko není sever, anglicky samozřejmě, ale N, North je sever, takže půjdeme tam. Je na sever a poseky tabákovou rostlinu. Takže jak vidíte, jdu správně na sever, projdu vodou. Samozřejmě, kdybych měl nějaké poškození, nebo teda nějaké rány, tak bych mohl chytit infekci z té vody. Tady vidíme, že jsou nějaké určitě jedlé houby. No, a nejen jednou. Vypadá to, že jsou v pohodě a doplňují nám sacharidy. Což je dobré, ale na ten sever se máme dostat jinudy. Naše postava je celkem pomalá. A myslím si, že tady má, no. Jo. No, jenže sledujte, co se stane, jo. Prostě tak to si jdete, pohodě šplháte a rázem spadnete. Shit. Tak jo, máme zavolat Mie, že jsme totálně neschopní a že nedokážeme ani na ten sever se dostat a posekat ty tabákové rostliny. Hej Mio, já vím, že ti nemám volat, ale lano prasklo a já spad dolů dobrých 10 metrů. To bylo 10 metrů? OK, dobře. A ještě nevím, jestli jsem v pohodě. Vydrž, trochu poodejdu, aby tě neslyšeli. Dej mi vědět, až se prohlédneš, takže jdeme se prohlédnout, ruce nejsou úplně v pohodě, toto nevypadá dobře. Takže dáme jí vědět, že nejsme úplně OK. Tady to prohlížení těch nohou, nevím, jestli je v té quest verzi. U PC VR verze to bylo, že jste zamáčkli tuším thumbsticky, ale tady to není, takže asi prohlídnete si jenom ruce, no. A ty nejsou v pohodě, minimálně ta levá, tak. Je to dobré, žádná zlomení a jen škrábance a modřiny, nic vážného. It's all right. No nevím. Nothing's broken. Jako scratches and bruises. Divné, že to nekrvácí taková rána. V džungle může být každý škrábanec. Jsi bezpečný, musíš si všechno ovázat. Pamatuješ si, jak se to dělá? Úplně ne, takže mi to vysvětli. Nevzpomínám si na to. I can't say that I remember. Tak nějak si nevzpomínám. Najdi molinérii. Má dlouhé listy, bez značek je obklopená žlutými květy. No, tam už vidím molinérii. Jdeme na to. Měl bys to mít v zápisníku, takže ještě mrknem na zápisník. Zavolej mi, až se ošetříš. Roger that. Tak Higgins skončí, tak
Tady oranžovka, to už jsme viděli, a molinérie je tohle. A samozřejmě než něco skonzumujete, je dobré se podívat, ale ano, já si myslím, že to je molinérie. Pokud je molinérie a sebe listy, takže posekám. Tady jsou ty listy. Můžeme uchovat do baťohu, vidíte, takto se to uchovává. Beru se předměty, že gripem vezmu, on hnedka přijde ke mně a pomocí obvazu si můžeš ošetřit škrábance. To je nějaké jednodušší, ne? Nebo nevím, jestli to tak easy peasy bylo i tehdy. Teď to bylo jako Google tábor, takže zavolej mi je, že ses ošetřil a nejseš takové nemehlo a je to hezky zavázané. Bolí to? Tyjo, jako čert, pekelně, tyjo. Like hell. Tyjo. No, pobresí to mío. Představ si, že tě objímám. Mm-hmm. Mm. Tak jo. Lepší. Trochu lepší, trochu. Jo, jo. Tak, jak si vedeš? Za pár dní mě zasvětí. Vidím to nadějně. Očekávám, že pak se ke mně budou chovat, jako bych byla jedna z nich. To bych se jich měl být schopný zeptat na pár věcí. Zase přechylování špatné. Pár starších je ale proti. Naštěstí náčelník Queenie je na mé straně. A proč jsou proti? Myslím, že spolu nesouhlasili ještě předtím, než jsem přišla. Náčelník chtěl s VHA jednat smířlivě. Pár jejich stařešinů ale trval na tom, že musí zautočit. VHO je to World Health Organization. Menší překlep, tak. Jeba ukazu frakce, to zní nebezpečně, Mio, buď opatrná. Jo, ona ať je opatrná, ale to, že Higgins se tady zraklí hnedka na začátku, to je jedno. Den 32, všechno jde do sraček. Jestli si to dobře pamatuju. Jakeu, prosím, ozvi se. Jakeu? Potřebuji tě tady. Jakeu, prosím, odpověz. Prosím, odpověz. Mio, co se stalo? Mia? What happened? Co se stalo? Mia, speak to me. Mio, povídej. Mia. What the hell's going on over there? Co se tu děje? No, a tím máme tutoriál za sebou, pokračovat, spustit režim přežití. Ne, pokračovat v hlavním příběhu. Tak úspěšně jsme vyplavali z tady té vody a první, co se pokusíme udělat, protože v baťohu asi nic nemáme, tak bude nějaká zbraň k přežití. A tady se budou stavět trošku jinak ty věci, než v PCVR verzi. O, kokos. Nejdůležitější věc, pokud nenajdete kokos v této hře, tak jste ztracení, protože vy pak potřebujete dešťovku do toho chytat. Můžete to vypít, z toho je myslím 10 jednotek vody, pak jsou tam i tuky skrze vlastně tu dužinu uvnitř. A hlavně to pak používáte jako nádoby na chytání vlastně té dešťovky, jak jsem říkal. Takže tady pobereme banány a nejdůležitější, jak jsem říkal, tak je samozřejmě vyrobit si nějakou zbraň, takže jdeme najít nějaké klacíky, nějaké kameny. Musíme však dávat pozor i na to, abychom... Oh, co to je? Ah, leguan. Abychom... No, na nějakého chřestýše nenarazili, to je to, co jsem chtěl říct, takže... Tady by mohlo být, ano, tady vidíme už první klacek. Další klacek, v tuto chvíli by nám měl stačit, ano, kámen. A sledujte, vezmu klacek, zamáčknu triggery a nasunu, čímž vyrobím tento krásný primitivní předmět. A dám si ho tady za opasek. Tak, když mám toto, tak se můžu rozhodnout třeba pokácet tady... Jestli to palma, nebo se mi to zdá? Nebo to nejde kácet tímto? Ne, ne, ne. Ty palmové listy se jinak podle mě sbírají. Pokud to vůbec byla palma, ale podle mě jo. Tady někde bych chtěl najít nějaké ty listy, protože z palmových listů si stavíte přístřešek. A přístřešek je tady důležitější než u PCVR verze, jelikož vy si pouze v něm můžete uložit hru. U PCVR verze jste mohli ukládat kdekoliv v menu. Já jsem tak prošel tu hru mnohem s nás, protože jsem si to docela často ukládal, ale jak v klasickém Green Hellu, tak i v tady tom questovém musíte si
postavit přístřešek, abyste hru uložili. Neukládá se sama, prostě umřete a můžete se vrátit klidně i o půl hodiny, o hodinu dozadu, záleží, kdy jste to naposledy uložili. Vaše postava samozřejmě potřebuje chodit spát a během toho spánku se to ukládá, avšak v přístřešku. Tak, z ořechu máte bílkoviny, ty se hodí. Klacek další vezmeme. Mangolie, tak. Nebo jmenuje se to? Molinérie, ne Mangolie. Takže, toto se hodí, kdybychom náhodou se zase zranili. Vidíme, že už jsme vyléčení, uběhlo 30 dní od té doby. Kámen vezmeme další. Řadí se vám to tady hezky na nástroje, materiály, jídlo a léčiva a ostatní. Když chcete, abyste měli menší ten kamen, jednoduše oboucháte o sebe. Není to žádná velká věda. No. A já jsem asi pozbíral vše, co jsem chtěl. Ještě tady kámen. A posuneme se dál. Máme na výběr. Buď to půjdeme po tom bambusovém mostě dál, anebo sem. Já se přiznám, že když jsem to hrál ještě asi půl hodiny dozadu, tak se mi povedlo se tu otrávit, umřít, a to bylo tím, že jsem šel tam. Snědl jsem, co jsem neměl, umřel jsem. Teď už tam nepůjdu. Byť ano, našel bych tam luk, šípy, možná bych si vyrobil, ale ne, je mi to zapovězené místo v tuto chvíli a budu pokračovat zde, kde ta hra více chce, abychom šli. Kdo máte strach z výšek, tak tady možná vám to nebude příjemné, ale toto je to, kam hra víc chce, abyste šli. No ne, kdybyste zase byli naštvení, jsem vám něco neukázal, takže stejně se vrátím sem, ukážu vám, co tam je. Potkáme tam chřestýše, myslím, že dvě kapibary. Teď jsem viděl z kokosového stromu spadnout kokos, se mi zdálo. Ty já mám fakt drak dobrý. A to vám ukážu, jak to funguje s těmi kokosy. To je bomba. Kde máme tady? Vezmete, omlátíte o sebe. A už máme jeden hotový. Omlátíme ještě víc. A máme oba. A můžu se mrknout na to, jak jsme na tom s živinami. Ještě nepotřebuji pít, ale vy fakt z toho můžete pít a pak vyjezt, abyste měli tuky a pak si z toho udělat také sběrače vody. No. Co nechci hlavně je, aby mě chřestýš uštkl. Nevím, jestli bude na stejném místě jak tehdy. A palmový list, to je to, co chci. A tady je, tady by mohly být další palmové listy. Máme tu ořech. Aha. Jo, slyšíme chřestýše, je tam, ten je kapibara, tu nebudu zabíjet. Pouze se porozhlédnu, co tu je, nějaké klacky, ty se hodí. Palmový list, super. Ono, ten Green Hell v questu je takový koridorovější, tady ho obejdeme, ať na nás nejde. A ta mapa není tak otevřená, jak v PC VR verzi. To ale nemusí znamenitě někomu vadit. Někdo má rád ty zavřenější světy. Projdem kolem, dobré, neutočí. A je to zkrátka koncipované tak, abyste to rychleji prošli, víc si to užili. Je tu větší důraz na stavbu těch věcí. Uvidíme, až budeme stavit přístřešek. Tady si můžu schrupnout, ale úplně nepotřebuju. Ale luk si vezmu, takže dáme sem. Plechovka, kámen, tady na štíra bych nechtěl stoupnout, jo, už ho vidím, tady je. Tak, štíry nemám rád, jakože jsou jedovatí, samozřejmě lidi v tomto znamení jsou úplně v pohodě za mě, a hlavně nevěřím na astrologii, takže mě to je úplně jedno, ale tady jsem se hlavně zbavil toho největšího nebezpečí pro mě v tuto chvíli, což byl právě ten štír na zemi, jelikož on by mě mohl otrávit a ani nevím, jestli toto je jedlé, nebo víc jak jednou, kalichovka síťová. Možná je to přesně ta houba, která mě tu posledně zabila, když jsem jí sežral, takže ji nebudu jíst. Vezmu si radši tady měchýřovku a vypadá to, že bych teoreticky mohl v pohodě se dostat dál. Opět pozor na toho chřestýše tedy. Je pořád na... Ne, on je tady. On se přesunul. Čekat, čím se skáče. Dobré, takto. Hadovku vezmu.
Vy jak jíte pak ty věci, tak se vám to do toho zápisníku dává. Tady máme už informaci třeba o molinérii, kterou víme, že nám léčí, ale nevíme, co nám bude dělat toto ani toto. Kokosový bidon si můžu udělat, lano když najdu, zatím nemáme. Kláda. A toto. Myslím si, že co nás bude nejvíc zajímat, tak bude pak postavit si ten přístřešek. A to bude tady lůžko z listů. Lůžko z listů a klád. Chatrč. Jo, asi tu chatrč potřebujeme. Umožňuje uložit hru. Vidíte, tady je to napsané, takže to je věc, kterou si pak postavíme. A jakmile si to uložím, tak pak můžu zkusit třeba ty houby a v nejhorším si to načtu. Musím ještě zautočit na kapibaru zezadu. No tak. Jo. Povedlo se mi to. Takže beru kapibaří maso. Kosti. Ty jsou dobré na vývary a vývar vám dává pak tuk, když si vaříte, ale jsou to také mé vzpomínky na Green Hell, který jsem fakt hrál, tak už to bude skoro rok dozadu. Protože ta VR verze vyšla pozdějic a bohužel do ní nejsou třeba na Steamu to rozšíření duchové Amazonie, což mě mrzí. Nebo duchové Amazonie mě nemrzí, že tam nejsou, ale spíš ten multiplayer bych už konečně chtěl. To by bylo skvělé. Tak, když chceš vyrobit sekeru, uchop větev a kámen a pak stiskni spouště na obou ovladačích. Ano, to je pravda, že je zamáčknete a takto si to dáte. Já si to dám na levou stranu, na pravé už mám sekeru, primitivní, a půjdeme dál. Další palmový list, ten se bude hodit. Hlavně fakt vyhýbat se těm chřestýšům, případně štírům, štíři, ti bývají v tom, v jeskyních nejvíce. Kolik mám? 38,550 kg. A tady. Čekaj, kolik máme? Tak sacharidu a vodu to dodá, ne toto? Jo, přesně jak jsem říkal. Zbytek si nazbíráme a budeme pokračovat. Jsem rád, že jsem našel ty kokosy. Z těch si pak udělám sběrač vody. Až bude pršet, tak využijeme ty kokosy. Já v tuto chvíli chci najít hlavně nějaké to ubytko, nebo postavit si ho. Ale ne úplně na začátku té mapy, takže až se dostanu někam dál tady. Pro jistotu vezmu do ruky. Rozhledneme se tady. Nějací beroučci, že by tu byli? Ne, to je kámen, aha. Tam je nějaká mrtvola tlející. Tam papoušek přiletěl. Jo, padá to hezky a půjdu možná spíš tím vrchem. Nechci ještě úplně do vody. Dešťová voda je nejlepší, protože z ní nechytnete otravu, což z té vody, z té řeky byste mohli chytit. Ale samozřejmě, když je zoufalá situace, tak jsou zoufalé činy. Zkusíme leguana zabít, ne, tak je rychlý. Peříčko se bude hodit. Ptá se mi, že na ty šípy to pak potřebuji. A pozbíráno máme asi vše, motýlci létají, máme radost a přejdeme po další kládě. Ještě se beru další klacek. A snad se dostanu do nějaké už vesnice těch jebahuků. Nebo nějakého jiného, třeba kanibalového kmene. A tam si dám třeba svůj první ayahuasku ve hře. Oh! Tapír, ten by mi neměl ublížit. Myslím, že on není ten typ, co by mi ublížil. Dobře, dobře. To je velký ten, takže si zmenšíme ten klacek. A dáme si ho do baťohu. Další velký klacek. A máme menší. A hezky do baťohu. Budeme stavět prostě, co to půjde. Aspoň ten přístřešek teda. Tak, co je to? Toto ani nevím. Toto je taky na savey. No skvělé.
Tak to jsem nevěděl, že i bez přístřešku to můžu ukládat, tak to je všechno, co jsem chtěl vlastně ukázat, jak se to ukládá. A možná ještě, že bychom si dali tu první ajalasku, ať to je trošku zábava. Tady té nehostinné, ne pustině, na tomto nehostinném ostrově. A slyším, on je tady rovnou, můžeme ho ovívat. Radši ne, radši nebudu drážit. Nedrážděte hada bosou nohou, jak se říká. Ale tak mohl bych ho zabít. Ne, nechám ho žít. Dobrý. Tak, kámen. Další kámen. Nekoukej na mě. No jasně, už mám moc těch věcí, takže... Ať se lépe hýbeme. Jestli kamenem by to šlo zabít třeba. Zkusím. Ok, tak ne. Ale... Ne, nebudu po něm házet radši kamen, nebo zkusíme. Tak nic. Kašlu na to. Jdeme dál. Kokos. Velmi důležitá věc. Tady je pavouk. Tak ho zabijem. Kam mi zmizely ty mé věci? No tady. Zabijeme ho. Je po něm, ale on je jedovatý, takže ho musíme zpracovat, myslím, tepelně, aby nás nezabil. Máme už moc jídla. Nejdůležitější je kokos. Vidíte, těch slotů moc úplně není na to jídlo. Takže už by to chtělo něco si postavit. Je to v pohodě. Palmový list. Další kokos. Zase něco sníme. Tak třeba tuky doplníme, to je to zelené. Potřebujeme i nějaké bílkoviny, takže larvičku. No, Higginsovi se to nelíbí, ale prostě, abychom přežili, tak musíme jíst i to, co bychom běžně nechtěli. Tak, tady furt něco slyším chodit a doufám, že na nic nestoupnu. No. Jsme ve vesnici. Tady bychom měli najít mapu, ano. Nepovedlo se jim jí celou spálit, takže máme aspoň mapu. Dva, tam se musíme dostat, ano. Tak. No a tady můžeme začít stavět, takže první věc, co bych chtěl, ježiš, co to mám? Já jsem to vzal odtud, ne? Já jsem si chtěl vzít ten, tady, zápisníček. Takže postavit chatrč, kliknu a ukážu, kde bych ji chtěl. Bylo by dobré si ji postavit někde... Počkat, co je to? Není to taky na to ukládání? Ne, to je jenom, že bych usnul, ale to je fakt jako, že hru uložím. A co se po mně chce? Takže. Velký klacek. To je který? To je malý. Jo, tak mi potřebujeme ten velký. Velký jsem si nebral. Velký nemáme, ale... Pořešíme. S tadyma. Jo, toto posekám. Jo. Krása. Kláda. Tak, kládu zmenším.
Dáme si tady doleva. A vezmeme. Jo tak, vy to musíte přesně dát, jak ukazuje ten duch. A pak asi ještě zamáčknu něco, ne? Aha, ty to musíte zatlouct. Tak to je dobré, to se mi líbí. Další. Pojď sem. Tak, uchyceno a zaboucháno. A lano. Lano. To zrovna nemám. A jo, tady. Takže uvážeme. A na to dáme pak ty palmové listy. Tak to obkroužím. Ještě jeden klacek. Jo, jo, to stavění je tady mnohem víc vztahující. Jak to musíte přesně tak dávat ty věci. Zatlučeme zase tímto. Tak tady. To by bylo a listy, těch mám dost. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a mělo by být hotovo. Máme svůj příbytek. Můžeme hru uložit tady pomocí triggeru. A asi bych mohl jít spát, kolik je hodin. 15.41. No, tady na té zemi bych mohl něco chytit, že by mě třeba něco uštklo, nebo bych byl špinavý. Proto je lepší spát na této posteli, kterou máme zde. Takže tady dáme spát a řekneme si, jak dlouho to bude. OK, tak do 3.48. To je celkem hodně dlouho. Ale... ne, nebudu rozdělat oheň, to by ještě někoho přilákalo a ještě budu chvilku spát do rozbřesku ideálně. No, tady. To by mohlo stačit. Ještě zbabělecký jeden save game, jelikož nevím, aby se mi něco třeba nestalo. A teďka si vezmem ještě zápisek nějaký přečíst. Náboženské rituály a léčivé obřady kmene Yabahuka se neobejdou bez halucinogenního odvaru jménem ayahuasca, což v kečuánštině znamená liána duše. Vyrábí se rovněž z lián, konkrétně z banibablalam, která obsahuje harmin a harmalin. Tyto látky mají halucinogenní vlastnosti sami o sobě, ale jsem ještě trochu nachlazený. Základ odvaru však bez ohledu na podrobnosti vždy tvoří, bla. No prostě se tady sjedeme a to je všechno, co jsem vám chtěl říct, takže jdeme si to tady najít. Tak, co tu je? Zkontroluj lokaci, lambda 2, vyrob nápoj ayahuasca a obnov paměť. Ano, obnovíme si paměť tím, že se totálně sjedeme. Je tohle ta vesnice, kde jsou všichni. Není tu ani stopa po domorodcích, ani pomije. Spálený batoh, kniha, zápisky a mapa. Komu to všechno patří? No, komu asi, takže. Takže, kurva, je to bezpečný? Už jsem to někdy dělal asi milionkrát, protože se to tady furt restartuje všechno. Dobře, pásy lián rostoucí na těch nejtlustších stromech v džungli. Krok je nazbíre přísady a vlož je dovnitř. Takže potřebuji najít pásy lián. Ne, toto. Ano, toto potřebujeme. To z toho roste a teďka si to sem hodím, tu ingredienci, ano, to bychom měli. A teď ještě ty plody, co tu psali. No. Jo, to bude ono. To potřebujeme, takže vezmu si primitivní sekeru. Sekra krabi. A jdeme si uvařit ayahuasku. Vložíme sem. To by bylo. Zapálit oheň. Ano, takže ho zapálíme. A k tomu potřebuji asi
postavit zase. Toto malý oheň. Tady. A chceme si tu dát. Kde to je? Materiály. Malé dřevo sem. Budou to vlastně tři dřeva. Malé klacky teda. Teďka ty větší. Tady už to nemusíte tak jako skládat, ono se vám to samo tam dá. A trout, ten jsem si bral, ale můžu si vzít samozřejmě nový suchý list, ano. Tak, těmito pazourky rozděláme oheň. Yes, povedlo se. A my se teďka krásně napijeme halucinogenní ayahuasky, abychom se rozpomněli, co se vlastně stalo. Není na to být pořádně světý ve VR-ku, takže jdeme tady za malým dítětem. Akorát, že wow, už jsem zapomněl, jak je to krásné tady být stripovaný. Najdeme ho. A co je tady? Motýl. Oh. Krása. To je skvělý způsob, jak se rozpomínat. Prostě se sjedete a přemýšlíte, co jste udělali v minulosti. Takže holčičko, kde jsi? Kde to jsem vlastně já? Haló? Holčičko? Pamatuješ si, jak jsme se sem dostali? Mio, jsi to ty? První kontakt je vždy těžký, jsou nesmírně obezřetní. Tady máme nějaké první vzpomínky, na nic si nespomínáme, volala jsi na mě, nic si nespomínám. Musí být. Civilizace je zabíjí a my si to ani neuvědomujeme. Mio. Možná by bylo lepší, kdybych tehdy prostě umřela. Tak tady už se nám odkrývá pomalu příběh. Ťukneme domů. Baterku tu měla, ale nemůžeme si ji vzít. Když začala americká kolonizace, konvistatoři sem zavlekli i své choroby. Řada kmenů vyhynula a zbytek se přesunul hlouběji do džungle. Náčelník Quinny neustále mluvil o tom, jak to likviduje celé generace jeho předků, dokud z džungle nedostali dár. A já? Najemně se mi ujišťovala o našich dobrých úmyslech, toto je náčelník Quinny nejspíše. Tak zase se jí dotkneme a zase se nám rozpadne. Je mi dovol... Věřili nám. Opravdu nám věřili. Přijali nás jako své vlastní a my jsme se s nimi sjeli a tancovali nahatí bez tak. Dokonce se s námi podělili o své tajemství. Ano, ano. Tajemství. To je to, co tu běží v celé hře. Záhadný lék. Tak zase jí dáme takto. A co vezmeme? Ano, co to je? Vezmeme si ten dárek, tak. Jake, ozvi se, prosím. Potřebuji tě. No, a to už asi není náš trip. To už je... naší vysílačky v reálném světě, kterou teď vezmeme. A vy jste viděli aspoň první tripovou cestu v Green Hell VR. Doufám, že se vám líbila. Já to tady s Mio ještě nějak ještě domluvím s ní. Jacku, prosím, nemůžu žít bez tebe. Yep. To
To chápem, no. My jsme totiž úžasní a vůbec nemůžeme za to, že vyhubíme tady za chvíli celý svět. Gracias, něco. Tak já jsem v bezpečí, věř mi. Řekni mi, co se stalo tobě? Už jsem šílela z toho, jak se ti zkouším ozvat. Doufal jsem, že to mi řekneš ty. Volal jsem uprostřed noci, vyběhnul jsem ven, abych tě našela. Pamatuju si jen, jak jsem utíkal a spadl. Cože, ty jsi spadl? To nezní dobře. Dobře, OK, tak hlavně klid, dýchej a víš, kde jsi? Nemám tušení. A ty hodinky to ukazují, myslím, jo. Můžeš mi nějak naznačit, kde jsi, nějaké významné místo nebo tak? Tak třeba bych ti mohl říct, že jsem 26 South a 46 West. Čili 26 jich a 46 západ. Jo. Přesně tak. Ano, ale mapu a GPS si měl ty. Neměli jsme se rozdělit. No tak... Tak jasně, tak jeden mohl mít mapu a další GPS, pak bychom se aspoň našli. No tak to mám všechno já, ale OK. Tak to prostě je, když ztroskotáte v džungli. Ty, řekni, mě opustil. A, opakuj, ztrácíme tě. Jak jsme na tom s jídlem? Ono si musím doplnit po té ayahuasce, jo. Takže před ayahuaskou nemusíte vůbec řešit jídlo, že vám dochází. Ono se to doplní, takže došla baterka. My už mi omluvit nebudeme, naopak já to tady uložím. Já doufám, že tento průchod se vám líbil, protože jsem v něm neumřel, pár věcí jsem hledal dlouho, vidíte, v baťohu už mám nějakou jako výbavu do budoucna, hru nejspíše dohraji i tentokrát a nějaké dojmy podělím se, buď to recenze, nebo spíš nějaké takové porovnávací video, ještě uvidím. A děkuji tedy moc za to, že jste sledovali toto video a napište mi, jestli jste Green Hell hráli na počítači jako non-VR nebo ve VR, popřípadě ještě ne a těšíte se na to. Tak jo? Tak zase příště u nějakého dalšího videa z virtuální reality. Tak to vypadám, když nejsem ve VR. Tak jo, tak čau. To nebylo asi jedle. Nebo možná jenom jednou. Protože se zase brzy poblivu a už nebudu mít v sobě žádné suroviny.